Slyšel jsem vás kontaktovali, protože jste na záznamu, jak dole v podchodu jste nakopla nějakou vitrínu, je tak? A prej by měla být poškozena. Tak nás k tomu dovejte, se podíváme, jakým stavu to je. Jo? Jo. Takže předpokládám, že to je to sklo. Nejde to nejde doma. Ale to se afektuju, protože prostě už je to na mě moc. Takže slečno, je to tak, jak jsem říkal, jo, vy jste se doznali, prokopla jste to, je to vidět. Na místě, tak jak jsem říkal, nemůžeme kontaktovat toho majitele, aby nám vyčíslil škodu. Takže se to bude postupovat správnímu orgánu. Tady se doloží, až se zjistí ta majitelka, nebo až se kontaktuje ta majitelka, řekne, jakou má škodu, ta se tam doloží, vám to tam pak řeknou a nějakým způsobem to s váma vyřeší. Rozumíte mi? Ano.